Tak, dobré ráno, přátelé. Dneska máme pátek a my se právě nacházíme v Guatemale. Včera jsme se museli celkem náročně dopracovat z Nikaraguy, kdy jsme museli 3 letama s 2 přestupy v Panamě a v Kostarice doletět do hlavního města Guatemala City. No a potom jsme se ještě dneska museli dostat na úplnej sever Guatemaly, tady do džunglí, kde se právě nacházíme. A jak to vypadalo, tak to se musíme vrátit o pár hodin nazpět. Přicházíme na přeplněné letiště Guatemala City. Takže právě jdeme nastoupit do tohohle letadla. Vypadá tak velice exoticky, jako takovýmhle malým letadlem jsem se ještě neletěl, teda kromě nějaký cesty. A snad to přežijeme tenhle let. Letíme do Tikalu na majské ruiny. Vítejte v Guatemala. No a tohle miniaturní vrtulový letadlo jsme naštěstí přežili a teďka už se teda nacházíme tady v džunglové části Guatemaly, úplně na severu, asi 100 km odsud jsou hranice s Belize a s Mexikem. A my se teďka vydáváme směrem přímo do džungle a nejspíš objevíme i nějaký majský pyramidy. Takže vyrážíme. Teďka se nám povedlo dostat do starodávného majského města Tikal, který je tady úplně na severu Guatemaly uprostřed džungle. Původně se rozprostíralo asi na 65 km čtverečních, ale nebylo to objevené až do roku 1848. My tady teď si procházíme celý ten komplex, jsme tady totálně sami. A teď bych chtěl mít takovou tu funkci prostě se vrátit v čase o několik tisíc let nazpět a vidět, jak tady ti Májové žili. No ale v jednom se Májové naštěstí zmýlili a to, že jak byl ten majský kalendář, tak svět neskončil 21. prosince 2012, ale pokračuje dále a právě proto tady dneska můžeme objevovat tyto pyramidy. No a po majských ruinách se teďka rychle vrtulovým letadlem přesuneme do města Antigua, kam jsme se právě dostali. Za mnou můžete vidět jednu z ikonických staveb tohoto města, tuhle slavnou bránu koloniální. V pozadí se nachází sopka Aqua a my teď tohle městečko i okolí zkusíme prozkoumat a uvidíme, co všechno tady objevíme.
Tak podobně jako před 2 rokama v Coloradu jsme i tady schytali pick-up takovejhle, ale tentokrát ho máme upravený na speciální guatemalskou edici, protože máme zatmavený jak boční skla, tak i přední sklo. To znamená, že když sedíme uvnitř, tak nikdo nemůže vědět, jestli tam sedí nějací gangstři tady z Guatemaly nebo my. Takže když si tady sednu do auta, tak se stanu neviditelným člověkem. My jsme akorát na cestě k jezeru Atitlán a takhle si tady jedeme po hezký cestě. No a najednou tady cesta jaksi skončila, spadla dolů. Tohle ten zbytek se zůstal a teďka musíme alternativní cestou to přejet přes tuhle řeku. Tak my jsme právě dorazili k jednomu z nejzajímavějších míst celých Guatemala a to je jezero Atitlán. A zajímavý je hned z několika důvodů. Jednak, že tady za mnou můžete vidět, že je obklopený tady jedním, druhým a tady ještě za ním je třetí vulkán, takže je obklopený 3 vulkánama. A potom ještě jedna věc a to ta, že tohle jezero je vůbec nejhlubší jezero v celé Střední Americe. Má průměrnou hloubku asi 250 metrů a v nejhlubším bodě je dokonce hluboký 340 metrů. Přátelé, ani se mi tomu nechce věřit, ale 15 dní cestování po Střední Americe uběhlo takhle. A dneska máme vůbec poslední den, protože po obědě odlítáme z Guatemala City pryč vzhůru za dalším dobrodružstvím. A zažili jsme to za ty 2 týdny tady opravdu hodně, procestovali jsme 3 země, jak Kostariku, tak potom divokou a neprobádanou Nikaragu a teď i Guatemalu, kde jsme viděli mayské ruiny, vulkány a další neskutečné věci. No a doufám, že se vám tohle putování po Střední Americe líbilo a uvidíme se opět v příštím videu, kde vám na letišti prozradím, kam pokračujeme dále. Takže já se s váma zatím loučím a vzhůru za dalším dobrodružstvím. Takže jak se tady ve Střední Americe říká, adios.
tady koupil nějaký pití, vůbec jako nevím, co to je, vypadá to tak zvláštně, takže uvidíme, jestli to přežiju. Ježiši, co to je? Já nedokážu přirovnat tu chuť, ale co to je? Jako teda moc dobré to zase